DVD film Karel Němec uvádí Historická orba pod Zípem 2017. 16.9.2017 Roudnice nad Labem, Česká republika. Šestý ročník tohoto setkání historické zemědělské techniky a její předvádění připravil pořadatel Spolek podřípských oráčů. Dobrý den, je asi 9 hodin ráno a jak jste si sami určitě všimli, vystavovatelé, ale i diváci se teprve sjíždějí do areálu výstaviště u letiště v Roudnici nad Labem. Je září, ale počasí tak nakonec listopadu. Větrno, chladno a můžeme děkovat Bohu, že nepustil z nebe na toto čerstvě podmítnuté pole vodu. Jak jsem řekl, počasí nic moc. Kamera ale věří, že vám bude moci nabídnout obrázky, které zahřejí srdce těch dříve narozených, ale i těch, kteří to ještě neviděli. Tento malý pásový traktůrek je Zetor. A víte, proč je tak mlňavý? No, aby mohl pracovat mezi jabloněmi, na vinici, na chmelnici a podobně. Takováto nakládací ramena se dala namontovat klápěcí lopata, radlice, vidle na palety a další usnadňovače práce. Ramena se montovala dodatečně. Samozřejmě byly za příplatek, ale traktůrek se stal velkým a velkým pomocníkem. A ona tahle maznice má nějaký odborný takový název, jakože kapací, to víme, ale jako je štauferka, tak tahle ta maznice se nějak jmenuje. A já potom už x let pídím a nikdo mi nedokáže říct, přesně jak se jmenuje. Jak se jmenuje. Taky nevíte. No je to, jinak ono se to ještě dneska prodává. Je to kapací maznice. Odborně jako teda na internetu třeba, ale ona má svůj název. Má nějaký, no. Po nějakým vynálezci takovým, který to jako vynašel. Ano, ano. No, ale nikdo to jméno nemáme. Tady tou mazničkou budeme mazat co? To bude kapat? Mazat to ložisko. Hlavní ložisko, co je na Hojnici. Ano. Na Hojnici, až tam jsou normální ložiska válečkový. Jo. Na stranách. Tak. Po to je resané. Neviděl. Sledujeme start stabilního motoru. No, zapálíme to a pustím naftu. Tak, má to tam svoje místo. Tadyhle se to pak... Kde to je ta díra? Tam. No. Tak. A jinak normálně sací výfukový ventil, že? Ano, ano. Jednoválec je to. Zajímavý jednoválec.
protože tady vidíme, vede jedna trubička od krásného stříkovacího čerpadla. Tak, jednoduchostí je krása. Jo, tak asi. Takže uvidíme, co to provede, ona je docela zima, ale... Tak. Dostal tu správnou chuť, našroubujeme to do hlavy válce. No a teď už teda dejte na modlení. U startu stabiláku museli být dva, jeden točil a druhý přepnul dekompresi. Samozřejmě potlesk. To je cvako. Nádhera. Tady vidím ruční plyn. A štelujeme mazání. A tady je chlazení. Motoru se chladí a pumpa tene studenou vodu do motoru. A mazat. No a stroj už nám například šrotuje obilí pro dobytek. Už to tam padá. A do pytlíku. Stabilní motory se montovaly od těch malých až po ty výkonově největší. Takový motor pak poháněl přes řemenové rozvody třeba celou dílnu. Tady je to třeba šrotovní. Byly to pily na dřevo, štípačky, mlátičky, různá čerpadla. No prostě vše, co mělo na hospodářství řemenici. Tady se šteluje hrubost šrotu, že? No. Mám pravdu, jsem dobrý. To víte, já to pamatuju ještě jako malej kluk. Kdo neměl stabilák, pumpoval močůvku nebo vodu ručo. Toto je ruční kalové čerpadlo. Tento červený přístroj je mašinka na přihnojování rostlin. Do zásobníku se nasypalo hnojivo, nastavilo se dávkování a už se běhalo sem, tam, sem, tam. Abychom nehnojili tam, kde nechceme, byla tam tato spojka a páka, která to všechno zapínala i
vypínala. To je ona. Tohle to jako, to je sečka, že jo? Sečka, to je taky roudnická. Secí stroj, vyráběný tady v Roudnici. Jo. Jak on se jmenoval ten? Pracner. Aha, a pivorávač, brambor, jinak čert. Protože jeho vrtule vzadu připomínala čerta. Radlice vyvorala brambory a tyto dráty je hodili mimo a už se sbíralo. Hodili brambory mimo zádek a v tom letu se brambory ještě očistili. Čerta tahali koníci, později traktory. Jsou dva druhy plečky. Kypřiče. Takový malý kultivátor. Dobrý den. To je Svoboda. Číslo 12. 43 výroba. Do rok 1943 příradličný pluh. Pásový super. Mám dojem 35. Teď se vám velice rychle pokusím vysvětlit řízení takového pásáku. Vidíte řízení páku? Na zadní poháněné nápravě byly v každém kole spojky. Levá, pravá. Řídící páky byly také dvě, levá, pravá. Pákou se spojka vypla, něco jako u auta. A druhá byla v záběru a otáčela stroj. Bývalí východní Němci postavili tuto mašinu. A na tehdejší dobu to byl technický zázrak. Nosič zemědělského nářadí RS-09. Tato Erista jednou jízdou vykonávala třeba 3 operace. Sela, hned u toho přihnojovala a ještě tam měla cisternu s 1 protiplevelu. Pro tento nosič se vyráběl ve východním Německu speciální nářadí. A toto je dvouválcový vzduchem chlazený diesel. Benzíňáky byly, mám dojem, 4válce. O splašené traverze, jak se jí mezi traktoristy říkalo, by se dal natočit celý film. Hned po ukončení druhé světové války vznikla v Brně Líšni nová továrna na traktory Zetor. V roce 1948 byl schválen do výroby tento malý Zetor 15. Chtěl bych vás upozornit, že ty čísla u názvu traktoru, třeba Zetor 15, 25, znamenají přibližný výkon traktoru koní. 15 měla jednoválcový znětový motor chlazený kapalinou. 5 rychlostí vpřed, 1 zpátečka a převodovka neměla redukce. Těchto traktorů se moc nevyrobilo, protože se montovaly snad jenom 2 roky. Dnes je 15 velice vyhledávaným strojem pro sběratele traktorů. Jen tak mimochodem, slyšíte, jak stabilně šrotujeme obilí? Bylo to a bude to. Kdo má prachy,
může si ledas co dovolit. Třeba takovouto sekačku na trávu. Těmito řemeny se sekačka poháněla. Montáž sekačky na traktoru byla dosti náročná a proto se s ní jezdilo celý rok. No nedivte se, zvířátka se museli krmit každý den. Protože traktůrek pluh za sebou táhne, tak má pluh tažený. Těmito pákami se pluh na orbu nastavoval. Tomu lanu říkali traktoristi špagát. A špagátem se pluh spouštěl a zvedal. Ano, tato rohatka to zajišťovala. Zatáhlo se, pluh spadl, zatáhlo se po druhé, rohatka se zasekla a zvedla pluh ze země. Hanomag je z německého Hanoveru a jeho dějiny se sem nevejdou. Vyráběli parní stroje, lokomotivy, traktory, auta. Pod tím krytem je schovaná drážkovaná řídel, na kterou se nasadil náhon na různé pracovní stroje. No a traktor s takovouto velkou řemenicí se dal použít jako stabilní motor, třeba na pohon mlátičky. Přátelé, moje dlouhé ucho zjistilo, že pod řípem bývá až 100 vystavovatelů. Škodovy závody Plzeň vyráběli tento traktor Škoda 30. Dělníci smontovali asi 8000 kusů. Část byla vyrobena v STS Libice nad Cidlinou. Třicítky měly dvouválcový nafťák. Zvláštností tohoto motoru bylo, že za studena se startoval na benzín. Stroj se nastartoval na benzín, a když se motor malinko ohřál, přehodila se páka, zavřel se přívod benzínu a už to běželo na naftu. Škodovky se montovaly bez kabiny a nebo s kabinou. A právě takový s kabinou byl můj první traktor, který jsem jako kluk řídil. Tady kamera zachytila nádržku na benzín a velice sporadickou palubní desku traktoru Škoda 30. To závaží v zadních kolech škodovce podle mě opravdu slušelo. A už je to tady kontrolní otázka. Jaký že to máme pluh, když ho táhneme? Já bych řekl tažený dvouradličák. Takže tady je pan majitel tohoto. Mě totiž uchvátilo, že ono to i svítí. No, tak je to takový zajímavý. No, vidíte ho? Představte, že to svítí bez baterky. Dobí. Tady je pan majitel a jak říká, má ho 40 let, svoboďák z Kosmonos. Už jsou na něm takové úpravy, jako řízení je jiné. Má to hydrauliku, to neměli. Pracuje to, ano, voda a tak dál. Jako hrabe, seje, všechno dělá. Fajn, tak děkujeme. Ještě se zeptám. Tadle páčka, až se na ní trefí. Zastaví. Jak zastaví? Zastaví, no, vypnete tu pomoc. Jo, takhle, jako dekompresor. Mě zastaví. Tadle dekompresor. Zastaví se na stav. Jdete na cít. Ne, tak to doběhá. Jestli vám to teda nevadí, tak. Už to chápu. Za, no, jako, vypnete tu pomoc. Vypnete dekompresor. A když se to startuje, tak to musí být nahoře. Musí, někdo vám to musí dát.
na Doutníka je to. Na Doutník. Ano, ano. No jo. A ještě se zeptám, když už je takhle teplé pěkně, už musí mít toho Doutňáka. Ne, už ne. Dobrý. No jo, tak to vidíte. Pán chodí okolo hospod a sbírá vajíhly. To je originál. Který v Německu v 65. roce. Jo, takhle. To je originál na to. To je krabička originál. Myslím, to je historický. Dneska se krabičky prázdný rezavý od voleje prodávají za 200 korun. Tak ještě jednou děkujeme a uvidíme se na vorbě. Na shledanou. Svobodáky vyráběl pan inženýr Svoboda ve své továrně v Kosmonosích u Mladé Boleslavy. Tady to je chladič. Filtr na vzduch. Hlava, tady se dává doutnák. Na startování. Svoboda 12, že jo? Děkujem. Další svoboďák. Svobodova továrna vyráběla postupně několik typů traktorů. Ale nejoblíbenějším se stala tato 12. Pro svoji spolehlivost, ale hlavně také pro svoji cenu. Železná orební kola šetřili pneumatiky. A přehazovalo se to ručně, že jo? Jste majitele někdo tady? Ten pluh se otáčel ručně. Byla to dřina? Nebyla. Dobrý. To je horší nebola. Jo, no je to dlouhý vedení a... Přední náprava a řízení. To byla taková specialita 12. Na přední nápravě nebyly žádné rejdové čepy. Náprava se natáčela celá, něco jako u kočárů za koně. Ta klička, to je nastavování plynu. Traktor neměl pedál. A ta druhá páka, to je vypínání nafty. Třeba když jsme chtěli zastavit motor. Motor byl vlastně takový stabilák, který třemi klínovými řemeny poháněl převodovku. Jezdil na naftu, na petrák a jak jsem slyšel, na všechno, co dům dal. První prototyp československého traktoru byl v Brně postaven již v listopadu 1945. Traktor nesl název Zetor 25 a prvním třem zákazníkům byly předány v březnu 1946. Samozřejmě, že nevypadaly takto. Traktory neměly světla, neměly kabinu, dokonce neměly ani roztáčecí kliku, natož starter. Museli se roztlačit lidmi anebo roztáhnout koňmi. Americké traktory John Deere uvidíte po celém světě v této chráněné zelené barvě. A to i dneska. Tady se dalo nastavit rozchod kol. Při kultivaci plodin se dali zadní kola roztáhnout a stáhnout podle řádku, aby nepoškozoval traktůrek rostliny. Benzíňák. Tady je takový jako karburátor.
vzduchový filtr. John Deere. John Deere byl americký kovář, zakladatel firmy Deere Company. Dnes jednoho z největších výrobců zemědělské techniky. Toto je lis na slámu nebo seno. Tady to nabíralo slámu, mačkalo a tady to padalo buď na zem, anebo když se ty lížiny prodloužily, tak přímo na valník. Jako kluk si tento stroj velice dobře pamatuju. Brigádničil jsem o prázdninách s kamarády a chodili jsme sbírat balíky. Byla to makačka. Ale pamatuju si také, že všechny rotující části byly opatřeny krytem. Lisy na seno nebo slámu se používají i dnes, ale jejich výkon je daleko vyšší a jsou bezpečnější. Toto je náhonový hřídel z traktoru. Traktůrek domácí výroby, takzvané samodomo. A přátelé, divili byste se, co dokážou naše zlaté české ručičky. Majitel se pustil i do tříradličného obracecího pluhu. A pozor, ono postavit pluh, aby správně oral, to není legrace. Tady je vyřešený i otáčení. No. Samo domo, ale super. Německé traktory Deutsch byly a dodneska jsou zárukou německé preciznosti a kvality. Toto zařízení vidím jako vy poprvé. Jsou to vlastně složená orební kola. Řeknu vám to svými slovy. Speciálním klíčem a otáčením se ty železa přitáhly k zadní pneumatice. Tím ji chránili a v hlíně lépe zabírali. Složení a rozložení bylo rychlé. Nasazování originál poredních kol bylo zdlouhavé a namáhavé. Tak, to je agrostroj. Máš pravdu, Karle, vyráběl to agrostroj Prostějov. To PF nadpisu znamená půdní fréza. Stroj byl určen pro sadaře, zahrádkáře a dodával se dvoukolový valníček a mnoho zářadí. Jak vidíte, mělo to dvoutaktní benzínový motor, vzduchem chlazený. A tady se na vás směje další pěkně vymáknutá Škoda 30. Hydraulická ramena traktoru tento tříradličný pluh nesou při jízdě, takže je to pluh nesený.
pluh má zapřažený Zetor Super 50. 50 byla v 60. letech minulého století nejsilnějším traktorem našeho zemědělství. Říkal jsem vám to, v Roudnici to bývá hustý a stále se ještě sjíždíme. A už se před vámi natáčí východoněmecká IFA ZT303. 303 znamenalo, že traktor je vybaven předním náhonem kol. A protože jsem na této mašině strávil nějakou hodinu svého života, tak můžu s klidem říci, že na tehdejší dobu to byl stroj vybavený plno novinkami. Němci za 300 postavili tento pluh. Byl lehký, lehce nastavitelný a musím říci, že to oralo jedna báseň. Pluh byl polonesený pětiradličák. Motory těchto traktorů dávaly 90 až 100 koní, byly to čtyřválce chlazené kapalinou. Škoda Lias ŠT 180 byl takový malý československý kyrovec. Vyráběný z upravených dílů nákladního automobilu Lias. Taky jsem se ze Škodovkou pár hektarů svez. Co k tomu říct, bylo to postavené narychlo a taková prkotina, jako prodřená vzduchová trubička, kterých tam bylo nepočítaně, dokázala mašinu postavit na celý den. Viděli jsme IFU, ZT303, ta měla přední náhon a toto je její kolegyně IFA ZT300, která pohon předních kol nemá. Jinak jsou traktory technicky stejné, třeba například násobič rychlosti, kopírování půdy na hydraulice, vážení. To byly pro náš svět technické novinky. IFA má zapřažený polonesený pluh. Polonesený proto, že předek nesou ramena traktoru a zadek toto zadní kolo. Československý Zetor odpověděl Němcům tímto Zetorem Krystalem 80 koní. Co se našim inženýrům, na rozdíl od německých, povedlo, bylo odlučnění kabiny u tohoto Zetoru. IFA, ta byla na sluchávka. Všimněte si také, že u těchto modernějších traktorů už kabina tvořila ochranný rám proti převrácení. Ochranný rám, to bylo evropské nařízení. Jako na všechny výstavy traktorů, tak i do Roudnice se sjelo mnoho typů Zetorů. No bude to asi tím, že se tady u nás v Československu Zetor montoval. Za ty léta vývoje vzniklo mnoho typů, s kterými vás nebudu zatěžovat. Dívejte se.
jen tak mezi námi pro ty, co se o to tak nezajímají. Zetor se samozřejmě montuje u nás dál a prý jde celkem na odbyt. Nápis Zetor 25A znamenalo to A agro. 25 agro měla bráchu Zetor 25K. Určitě ho tady také za chvíli uvidíme. K znamenalo kultivační. Mezi traktůrky byly samozřejmě rozdíly. Ale ty necháme odborníku. Takový markantní rozdíl byl, že káčko kultivační měl zadní kola úzké a vysoké. Zetory s tímto označením se začaly montovat roku 1961. Miluji toto šeptání. A teď vás přesvědčím o tom, že jsem nelhal. Káčko mělo zadní kola vysoké a štíhlé. Už je tu další překvapení pro kameru a věřím, že i pro vás. Znáte tu písničku? My máme parní stroj, úžasné síly zdroj. Jenom nevím, jak bych vám to nejlépe řekl? Asi takhle. Ze začátku tahal pluh člověk, pak kravka nebo koník. A pak najednou přišla taková závra. Lokomobila. To byla vlastně lokomotiva na čtyřech velkých železných kolech. A na spodku měla lano. Na orbu museli být dvě. Jedna na jedné straně pole, druhá na druhé straně pole. A mezi nima se tahal pluh na tom laně. No, potřebovalo to hodně lidí, potřebovalo to peníze, uhlí, vodu a tak dále. A tady je taková malá lokomobila.
Dobrý den. Dobrý den. Jsem tady byl před rokem. No, před rokem to nebylo, předtím. A před lodí jsme tady nebyli. Ale tak tady byl váš kolega. Před dvěma lety tady byl táta s kamarádem. Že jo? No, mám to na filmu, je to na YouTubeku. Já, že právě poznávám tu mašinu trochu. Tatínek to stavěl, že jo, s kamarádama. Přesně tak. Tak to je ono, tak to je ono, ano. Tak děkuju. Oproti naplánovanému programu se to všechno malinko poposunulo. Jak jsem se již zmínil, počasí dnes nic moc. A slavná hora Ří se stále schovávala v mlze. Pořadatel věřil, že se to změní a Ří vystoupí z mlhy, což se také stalo, a dá celé akci své požehnání. Z důvodu toho čekání, samozřejmě nebyl jediný, je taky to, že se nám konečně už ukázal ten Říp krásný. Jinak bez toho bychom nemohli zahájit, protože by to nebyla historická hora pod Řípem, ale pod mlhou. Takže, aby jsme to nezdržovali, protože máme tady koňské spřežení, a který tady provede tu první zahajovací brázdu dnešní akce. Pamatuji si to od svého dědy. Koňáci, ty si na postoje potrpěli. Byli pracovní a pak byli tyto parádní. Třeba do kostela, nebo na návštěvu. A nebo, no prostě parádní. Koníci nám vyorají první slavnostní brázdu historické orby pod Řípem roku 2017. Vidíte to, ono udržet koňský pluh v zemi není jednoduché. No prostě každá práce má svoje. Vyorání slavnostní brázdy a krásnou národní písničkou bylo oficiálně zahájeno 6. setkání oráčů pod Řípem. Jestli pak ji také znáte. Brázdu jsme zahájili. Jsem hezký den, když už se nám ukázal ten Říp, jsme na něj čekali. A doufám, že se zaspíváme spolu všichni. Ach, synku, synku, domalý syn. Ach, synku, synku, domalý syn, taký. Čech se ptá, orali si, tatíček se ptá, orali si. Oral jsem, oral, ale málo. Oral jsem, oral, ale málo. Polenčko se mi Hospodáři, když se
ti zámalo, dej ho spravit, nauč se, synečku, hospodáři, nauč se, synečku, hospodáři. Já myslím, že bychom si to měli připomínat dneska víc než kdy jindy. A teď se dívejte. Pan Miloslav Čmejla je mnohonásobný mistr republiky v orbě s koňmi. A teď vám předvede, jak se to dělá. Tady to tak není. Tady dnes to jsou ukázky. Ale jinak, když přijedete na pole, musí se pole trochu vyměřit. Abyste začali správně a zbylo vám co nejméně klínů. Protože klíny, ty vám berou sílu, naftu, čas. Pane vedoucí, Čehy je doleva. Ještě, to nevíte. Já to vím, ale diváci to nevědí moji. I když hraju taky divadlo. Nicméně ty 9 korun. Ale bývaly také ruby. Tímhle řetízkem štelujeme hloubku, ano? Ano, ano. Aby nebyl veliký svor. Jo. Prr! Jinak voráme na svor. Prr! Orbu s koňmi obstarávali někdy dva lidé. Vodič koní a vodič pluhu. Kdo to ale uměl, oral sám. Ta půda se musí správně otočit. Čili jedna brázda, druhá, teď se to přikryje. A vznikne krásně prozdušněný svor. Protože to svoráváme dohromady, svor. Až bude svor hotový, budeme jezdit dokola. Levá, pravá brázda. Tak. Svor a nové slovo rozvor odpadají u obracecích pluhů. Obracáky už se vyráběly i za koně. U těchto pluhů se orá jedné brázdě, tam a zpět. Seřizujeme hloubku pluhu. Tak, protože svor je hotový, začíná normální orba. A tady vidíme práci předradličky, která zavorává vršek, děky. A je to střední orba, že jo, asi. To je těch 15-20. Děky. Koníci nám předvedli, jak se to tenkrát dělalo, než přišli traktory. No a traktory se nám řadí na defilé před tribunou. Traktůrky TK14 z Agrostroje Prostějov patřily do zahradnictví. Jednoválcový vzduchem chlazený diesel, náhon na všechny 4 kola. Hirlemann je ze Švýcarska z roku 1958.
výroba traktorů a strojů byla v těchto letech za naší ocelovou hranicí úplně jinde. My jsme začínali. Poli u Roubnického letiště nebyly jenom traktory a pluhy. Kamera našla i tyto našlechtěné krasavice. Motocykl mého mládí. Z kterého je tohle roku? 59. To mi bylo 9, pane. Je 8. Tak jsme jedna krevní skupina. No, já pamatuju, mi bylo 15, jak na tom holky jezdili vzadu, boční posed byl volný, je povolený, a jak jim z mini sukní koukali stehinka. Ano, i stehinka. I stehinka, kromě jiných věcí někdy. Mě když bylo asi 14, tak mě známý půjčil svíc a já mu ho ťuknul o stromy, protože to je nezvyklý. Jo, ano, to řízení. No. Zahýbáte a on ten předeč furt toto. Furt to jde jak auto, svítí třeba dopředu jak auto. Jinak tohle už má starter, ne? Ne, to je jeden z prvních, aha. A nevíte, proč se jim říkalo prase? No ne, to kvůli tomu čumáku takovýho. Jo, takhle jako rýpák, že to má. No. No to je nádhera. To nesvítí, já to nesvítí. Bajkovačka to stačí. No jo. Plexisklo máte jak nové? To je všechno nový. Nový, oni to ještě dneska dělají. No, vejpuky dělají. Tady bejvalo zrcátko. Takový no, jsem tam měl takový jeden a půl kilometru. Jo. A to, protože to dělají nějaký Slováci v replice. Aha. A hned se uklepalo. A hned se ulobil. Ano. Tak jo, šťastnou cestu. Jo, takhle, tak si natočíme. Nafilmujte ho taky, on hrozně žádný. To víte, že ho nafilmuju, protože já mám motorky a auta veteránský rád. Ale, to jste u něj vyhrál, pane. No. Panelka, no já jsem jezdil na takovýhle motorce, 19. kola. Ano. Java Sport. Ano, to bylo. Ano. Jinak jsem vodkojí na Javě, no. Kam to dáte na internet? Já to dávám, ano. Ale na YouTubeko. YouTubeko DVD film Karel Němec. Šepot! Jak za mladá! Šťastnou cestu. To je ČZ-ta. A o něco mladší ČZ-ta? A kontrolní otázka. Kde pak se montovaly ČZ-ty? A motocykl v denním používání Java 250 s přívěsným vozíkem Velorex. Když jste chtěli motorku solo, přívěsný vozík se dvěma nebo třemi šrouby odpojil. A to všichni poznáváte, že? Škoda 440 z Mladé Boleslavy a říkalo se jí Spartak. Někdo mi to kdysi našeptal do ucha. Jenom ty škodovky v
které šly na vývoz, byly několika barevných kombinací. Nám, Československu, stačily jednobarevné. Za ty peníze 26 až 28 tisíc. To byly na tehdejší dobu pro normální rodinu opravdu peníze. A ještě tu byl asi pětiletý pořadník. Už jsme zase u traktůrků, které čekají na představení divákům před tribunou. Porsche, to je německý, takže on nedělal jenom auta, on dělal i traktory. A tohle je kolik, 30? 14 koní, malej. Ale je krásný. No, ten jsem, já jsem tady byl dvakrát už. A to jsem tady neviděl. Poprvé, že jo? Jsem to někde říkal. Kdo jezdil Supra, tam jeho mláď, to byl pan někdo. To byl pan řidič. No, to bylo řidič. No, ano, v 70. letech. Tohle je 50. Super měl kapalinou chlazen 4-válec, výkon asi 50 koní. V 60. letech minulého století byl Super nejsilnějším traktorem našeho zemědělství. Přátelé, cítíte tu naftu? Určitě jsem chtěl říci spálenou naftu. Mi prosím vás, konečně někdo řekněte, proč ty americký traktory měli ty kola tak u sebe, přední, kvůli řádkům, nebo kvůli kukuřici, oni tam tu. Protože jsem byl v Lobčí a tam přijel farmálem, ne, takovýmhle. A ty to měl taky takhle, a ten měl ještě jako povílaná, že to brzdilo, jak natočil ty kola, jo, tak to brzdilo ty zadní, aby se to líp otáčelo. Jo, tak to má jo, vy to máte na nohu. A ono to mělo lana od toho předku, takový chladky. No tak šťastnou cestu. To je benzíňák. Bouválec nebo? Bouválec. Tak a teď vám řeknu, proč byly ty kola tak u sebe. To nebylo kvůli ušetření čepů a spojovacích tyčí. Hlavně to bylo kvůli otáčení. Traktor se vlastně otočil skoro na místě. Je to nádherný. Dalo to kus práce, co? Ale... je zimu. Ten tón má takový krát. A ne, ten tón. Právě to předberu, jo. No, takový traktor chytá málo který. Počasí se tady toho sešlo teda. To je traktor mého mládí. A jo, taky. Na tom jsem začínal. Hezký. 30 Zetor.
se zeptám, dobrý den, tohle je, to drží hloubku, jo? Jo. To je takový... A to ostří tam je kvůli značení, abych potom při soutěži viděl, jestli mi zabírá to, co má zabírat přední radlice celou šíři 30 cm. Aha, takže to... Takže to je čistě znamenák jenom. Tohle je znamenák jak úsečky, ano. Tady. A já vlastně potom, když vorám, tak se jenom otočím a vidím čáru na zemi a hlídám si, jestli ta radice mi bere to, co má. Ano. Takže to je soutěžní pluh, soutěžní traktor a soutěžící. Ano. Děkuju. Jo. Takže je další, tak ten pluh, ten čeká právě na renovaci. Jo. Čeká ho tu práškovou barvu. Tam bych se jí rád užil, jo? Takže 21 ráze, to je 70, ten kterým jsem přesunil hrůzce Vomalec, 64 a pluh privát Pony. Pan Suk Tomáš Vědomic. Vlastně krásně teda na činčaný, na traktor pluh, co pokládám, že pluh Vendelan. Veselý předpokládám a majitelem je pan Vaňourka z Krásného odbora a nás zastupuje traktor Zetor tým, protože je to typické, takže už Zetor s velkou paprikou je a není nás záleží, takže trošku jiný typ kůhu. Takže je to samý po slavnostním představení divákům oráči najížděli na vyvrcholení historické orby pod Žípem 2017 na spanilou brázdu tohoto roku. V dnešní době technických zázraků se používají různé bezohledné technologie. Nevím. Mně učili staří hospodáři to, že orba je základ nové úrody a proto se musí provádět poctivě. Na orbu byli nasazováni i nejlepší traktoristé. Na orbu se musel správně seřídit pluh, aby jedna brázda byla jako druhá. Správně nastavený pluh svou prací ničil plevely. Správně nastavený pluh rozdušňoval půdu, ve které se pak zadržovala voda. A správně nastavený pluh šetřil také pohonné hmoty, protože kladl menší odpor. Prostě muselo se to umět. V orbě se pořádá mistrovství republiky, ale postupuje se přes mistrovství Evropy až do mistrovství světa. Tady jsme zahlédli 25 kultiváka s jeho vysokými koly a za ním dvě Škodovky 30. Nerad se opakuju, už jsem to několikrát říkal, sešlo se nás tady letos v Roudnici hodně. Některé traktorky jsou slabší a jedou pomaleji, tak jsme my silnější museli čekat, ale to nám vůbec nevadí. Každý z oráčů chce předvést svůj traktůrek, svůj pluh ve spanilé brázdě divákům nebo svým kamarádům. A to jsou dva Němci, ZT300 a 303. Hlášení pro ty mladší, to je vlajka bývalé Německé demokratické republiky.
Zetor Crystal nahradil Supra 50. Úplně nová koncepce traktoru. Výkon začínal na 80 koní, toto je 120 a pak byla snad 160. Jako kdybych ho přivolal, to je on, Zetor 160 koní. Když to řeknu traktoristicky, tohle to už byli dělat z Brna. 180 Škoda Lias. Pro tyto silné traktory byly tady v Roudnici montovány tyto kluvy. 5 nebo 6 radlic. Tyto moderní traktory, Zetory a Škodovky, Kyrovce, měly obrovskou sílu a proto se na pluhy začaly montovat ochranné písnice. V písnicích byl olej a ten byl nastaven na určitý tlak. Pokud radlice v zemi narazila na velký kámen nebo jinou překážku a hrozilo její poškození, tahem se zvětšil tlak a písnice se vyklopila nahoru. Tím zvedla i radlici a zabránilo se její poškození nebo dokonce udržení. Kyrovec byl původně postaven pro sovětskou armádu jako tahač raket. Jeho přeplňovaný osmiválcový motor dával sílu kolem 500 koní. U tohoto pluhu je radlice chráněná kovovou pojistkou, která se při nárazu ustříne. Pracoval v armádě, pracoval ve stavebnictví, pracoval na Sibiři jako tahač různých nákladů, no a pracuje v zemědělství a někde dodnes, protože přátelé Kyrovec, toho spraví každý kovář. A vlastně on ani do kovárny nejezdí. On je totiž trošku bez poruchu. Viděl jsem fotky a film nového Kyrovce, který se v Rusku montuje. No nevím, to je můj názor. Bude to samé čidlo, samá elektrika a už ho vidím zaprdnutýho v tom sibirském báně. A to je západoněmecký Deutsch. A všimněte si, kabina je spíš jako sluneční, přesto už je namontován jakýsi ochranný rám. Traktory Deutsch se tady na historické orbě sešly asi 3 nebo 4. Traktůrek ze Švýcarska už taky znáte. Tady je vidět pěkně přední náprava, která se vlastně otáčí naprostřed. Nemá žádné řídící čepy. Svoboďák. Nebudu vás rušit. Dívejte se.
tady je Škodovka 30 s originál kabinou. O tomto soutěžním pluhu už jsme mluvili. Tady se nám předvádí další soutěžní dílo. Víte, ona ta soutěžní orba, to je, to se měří na centimetry. To musí být všechno tip-top. A tak hoši mají ty pluhy vyňuňďaný. Tady to vidíme, orební radlice se skládá z ostří, to je dole, a od klápěcí desky. U většiny pluhů je ostří dlouhé 30 cm a dá se vyměnit, protože se koráním otupuje. To je obracecí pluh. Traktory vybavené tímto pluhem nejezdí po dvou brázdách dokola na svor, ale po jedné brázdě tam, na konci otočí pluh a tou brázdou samou zpět. Odpadá svor a rozvor. Traktor má nasazený tříradličný obracák. Je zima, ale neprší. Praotec Čech se na nás z hory říct dívá, jak nám ta spanilá brázda pěkně jde. A to je dobře. No, to je ono. Parostroj nás pozdravil a odjíždí pomalu domů. My půjdeme s ní. Možná, že jsem se nechal někde unést.
mi to promiňte, protože já už asi jiný nebudu. Jsem nabitý dojmy a těším se na příští rok. Pro odborníky jsem možná někde něco řekl špatně. Co vím, to vím, tak snad se kvůli tomu svět nezboří. Uhlí, to je nějakej koks, ne? To je černý uhlí. Černý uhlí. Koks ten je akorát na žár, ten by nám tady udělal díru do roštů. Ten by to rozpálilo, jo. My potřebujeme plamen. To tatínek stavěl ten kotel sám, jako tou partou, to je jako doma postavený celý. Je to doma, určitý věci si nechal udělat, ale víceméně, když to řeknu doma v dílně, si to dal dohromady sám. Jo. Dobrý. Tak jo, tak ať to slouží. Děkuji. Děkuji vám, že jste to vydrželi až do konce. A jestli se vám to trošku líbilo, nebo máte nějaký poznatek, tak mi napište,